Čau, je neděle 4. února hodin, už je zase 7 večer. A jak jistě víte z názvu, tak dneska se podíváme, já to tady mám na štítku, takže dneska se podíváme na Parkside. Ku podivu to není performance, ale je to celý černý. PDKS 120B3. PD, ještě, že to není PKD, tyhle. PDKS 120B3. Je to pílka, kterou mi přivezli kluci z nějaký vyklízečky, myslím. Byla nefunkční, nefunkční byla tím způsobem, že když se zapla, tak jela na tak neuvěřitelné otáčky, že byla schopná normálně jako odejít z dílny. A tam je potenciometr na otáčky a ten nedělal nic, takže jste to museli okamžitě vypnout, jinak by se to snad úplně rozebralo samo při tom odchodu. No, já jsem původně chtěl, aby mi to někdo spravil, protože jsem si myslel, že tam je špatná elektronika a nakonec jsem přišel na to, že to jenom někdo blbě složil. Protože já, když už jsem šel vyndávat elektroniku, že to pošlu někomu na opravu, tak přesně teda Marfimu, Marfy a jeho YouTubeový kanál, tak jsem zjistil, že tam někdo přehodil dva dráty a že je tak jako naprosto příšerně přiletovaný ten potenciometr, takže jsem přeletoval potenciometr a přehodil ty dva dráty, no a pilka začala fungovat normálně. Takže Marfy, tuhle elektroniku ti nepošlu, ale neboj, já toho mám na opravu spoustu, takže nemusí se ničeho bát. Já ale, místo abych pilku jako zkusil hned, jak funguje, tak jsem ji zase rozebral. Ta mechanická část tam není úplně vydařená, co si budem povídat, je to Parkside. Takže já otočím kameru, koukneme se na to, já to tady mám rozesraný všude po stole, ale co no. Tak představuji vám PDKS 120B3, jo? V rozebraném stavu, tady jsou kusy, tam jsou kusy, všude se něco válí, je to nádhera. No. Tohle je to horní táhlo, který má být tady takhle, ale řekneme si, jaký jsou problémy této pily. Já jsem ji tak jako velmi jako oddekloval, částečně i rozebral, ale tak tady je motor, jo, motor má protizávaží, aby to nevibrovalo, je to vlastně jako excentricky udělaný, takže se to takhle otáčí, tak to tahá tady za to první táhlo, který tam mám dole odpojený. Tady ale jsou ložiska, což mě jako velmi překvapilo, protože na zbytku té pily už ložiska nejsou, takže předpokládám, že jsou dvě ložiska v motoru a dvě ložiska tady na tom prvním táhle, pak už je to bohužel úplně natupo. A není to ani přes žádný třeba mosazný futra, nebo prostě je to buď železo na železo, nebo železo na hliník a ještě s hroznýma vůlema. A ta pila asi moc používaná nebyla, protože vůle v těch otvorech nebo v těch dírkách, kde je to spojený, tak kdyby to bylo vytahané, tak je to šišatá díra, že jo? Ale ty díry jsou krásně kulatý, takže bohužel tyhle ty příšerný vůle jsou tam od výroby. Což vůbec není hezký, ale je to tak. Tady jde o to, že tady je díra, jo. Tady vevnitř ještě jedno táhlo a pak je tady tato ocelová hnusná pásovina už orezlá, jo. A ta pásovina, tady je vlastně jako červík, ono to vypadá takhle. Červík na bimbus, jo. A z druhé strany je akorát utažený matkou, aby se nemohl vytočit. A v tom hliníku to tedy takovou vůli nemá, protože za prvý na jedné straně je to tady na závitu a na druhé straně je takhle to rozšířený, takže vůle jako tady je, ale ono se to moc nehybe právě kvůli tomu závitu, nebo díky tomu závitu, jo? Takže ono to v podstatě drží spíš na jedné straně v tom závitu, protože tady je tak velká vůle,
že nevím, je tak spíš jako počítat, kdy se to ulomí, protože tady o to se to moc neopírá. To je první průser a ten druhý je, že v této pásovině je zase obrovská díra, takže ve finále, když tady je jeden spoj, tady v této díře je druhý spoj, ve finále to tady na konci to táhlo kvedlá asi o půl centimetru. Možná o víc, koukneme se na to, já to zase složím. Tady je to uložený dvouma těma šroubama, tyhle ty dvě velký táhla, ty vodorovný. Tady jedna díra a tady je druhá díra. Tady jsou ku podivu futra, jo, v tom hlavním uložení, ale bohužel zase ocelový, takže žádná mosas a nedej bože, lepší materiály. Tohle to do toho jde hodně stuha, do toho futra. Ale důležitější problém je ten, že tohle je každý jinak dlouhý. To dlouhý patří sem dolů. A vlastně to funguje jenom tak, že tady to má být namazaný, to jsem utřel, tam byly hrozný sračky, takový už úplně tvrdý, že to nemazalo. Jo, tady bychom si také nastavili dírku, to umíme, a namažeme to, dáme do toho, utáhneme to a ono se to vlastně dotáhne tady na ten konec, že to nedrží prostě na závitu, ale je to utažený tady, plus ta hlava je akorát, vlastně tady je ta vůle tady v tom je docela malá, takže ta drží tady v té díře, jo? Drží to na obou stranách. Jenomže tady, ta strana, tahle ta horní, tak tu utáhnout nemůžete, protože ten šroub je krátký, takže jakmile to dotáhnete úplně na fest, tak se tohleto rameno přestane hejbat, protože tady to nenarazí vlastně na to tělo. Tohle to je nějaký odlitek, nevím jaký, jestli to je opravdu litina. Takže tady bychom potřebovali dát podložku, aby když tady zasuneme, tak jo, vidíte, že tady to ani nepřečuhuje to futro, jo, že to je úplně jako průserový. Takže to nemůžete utáhnout, že jsou tam takhle kvedla na tom, je to zážitek. Takže tady bychom potřebovali vyrobit malou podložku, aby se to přes ní dotáhlo, ale musí být akorát, nebo to pak doladit vymezovacíma podložkama. Podívejme. Jo, ty futra jsou fakt na fest, což je asi dobře, než aby tam byla vůle. Ale i tak to stojí za hovno. Nastavení stolku a takové věci to si ukážeme za chvilku, ale je to fakt, je to děs. Já to teď složím, ty ramena, namažu to, složím to a ukážeme si tu vůli tady v té spojovačce ocelový, z té pásoviny. Stejně tak jsem rozebral tuhletu přední část, protože ono se mi to tak jako rozpadlo, už když jsem to tady stěhoval, tak kde ten kolík, ten jsem ztratil, sem patří totiž tohleto. Navíc tahle pružina byla vyle... No, to si ukážeme to za chvíli. Tyhle, to je pár týdnů vlastně jako používaná mašina, bych si tak typnul a je tam vole víc problémů, než... Tyhle, nekupujte si to prostě. Normálně tohle si prostě nekupujte. Kupte si akuvrtačku, ty vole, od Parksidu, jakoukoliv, vole, ale tohle si prostě nekupujte, budete z toho nešťastný. Ale jestli vás baví se v tom hrabat, tak si to kupte. Jestli si to chcete koupit a pak to hodně používat, jenom používat, tak si to nekupujte určitě. Tak jo, je to složený. Je tady takováhle vůle, jo. Ale zase na druhou stranu, není to nic zásadního. Ono je to jenom spojka vlastně, přes kterou se natahuje vepředu ten pilový list. Jo, takže důležitý jsou tyhle ty dvě uložení. Tady, abych to byl schopný utáhnout, tak jsem pod to dal vějířovou podložku, která když se domáčkne, tak měla přesně ten rozměr. Jak na průměr, tak na vejšku. Takže v obě dvě jsou, tohleto je vlastně jakoby největší problém. Tohleto je zanedbatelný problém. Já jsem tohleto skládal, jak jsem to namazal, tady na to jsem ani jsem to nechtěl rozebírat, vyprcem se na to. Protože ono se to vlastně nehejbe, že jo? Tohleta páka je stažená jako k sobě. Jo, tahle ta páka, to je vlastně takhle to tlačený k sobě tím pilovým listem, jo, takže tohle to vlastně drží jenom jako rozpěra. A takže tyhle ty dvě jsou důležitý, protože ty se hejbou, když pila začne kmitat takhle, tak se samozřejmě hejbou tady v těch čepech. Takže ty jsem poctivě namazal. A dál si ukážemeš, co si můžeme ukázat dál, takhle ten vršek třeba. To je tohleto, to jsem z toho zase sundal, tohle. To je tahle ta věc, to sem patří takhle, tady je čep, teda ten pérovej čep se tam dává.
sem patří takhle, tato guma tam byla, pak tam patří tohleto a tady patří druhý pérovej čep. Ale tenhle ten vypad a ztratil se někam, jo. Takže já tam dám jiné, já mám tam naštěstí zásoby koupený těch čepů. A jaký tady byl problém? Hlavně ten, že pojď ven, tahle ta pružina, tahle ta drážka je poměrně velká, jo, nevím, jestli je vydřená, taky asi částečně vydřená, ale ona je velká asi i od výroby. No a část té pružiny tudy prolezla, že jo, takže už to nefungovalo tak, jak by mělo. Tudíž já jsem si tady, je to osmička, tenhle ten čep, takže jsem si tady připravil podložku, abych to tam fouknul přes podložku a už mi neprolejzala ta pružina ven. A tohle to je tady odsáď. No, to je tady dokonce rukou, to tam stačí, to je smutný. Jo, ale nejde to, jo, jde to. A tež to je jedno. Tady taky, ty vole, no, pěkný. Ona je totiž takhle hodně zmáčkla, tady je roztažená víc. Ale to je jedno. Jo, a ještě je uříznutá, že to není originál dílka. Ale to je jedno, jestli to je originál, nebo jestli tam dával někdo jiný, já nevím, je to jedno. Tady to tam nandám, tady nandám druhou a zase budeme pokračovat, pak si ukážeme ten stolek, který není úplně moc povedený, protože tam moc nedrží. A ještě bych vám mohl ukázat tuhle věc. To vlastně patří pak vlastně natáhnout tady na to takhle. A tak já jsem chtěl vidět tohle to, jo, to je foukátko a já jsem hledal kolem té pily, kde se jako připojí třeba kompresor, jo, a ono to je vlastně, to má svoji pumpičku, jo, tohle. To je pumpička, jo, takhle jak se to vlastně tady v tom místě, jo, jak to jezdí nahoru a dolů, tak to vlastně mačká tenhle ten, řekněme, gumovej měch, jo, já nevím, jestli je tam někde, tam musí být nějaký ventilek, já jsem to ještě nerozebíral, tenhle ten gumový měch to takhle mačká a tady to fouká teda, jo, takže to ofukuje vlastně piliny z toho prostoru řezání. Problém je v tom, že je to takhle roztrhaný, jo, že tam taková díra, takže já to celý vyšroubuju, vyndám to ven, aby jsme zbytečně to rameno nezatěžovali tady tou mačkáním té gumy, která stejně nebude foukat. No, ono je to strašně spuchřelý už, ta guma. Takže to celý odšroubuju a potom bych třeba zkusil, kdyby mě to fakt jako vadilo, že tam ten bordel zůstává a není na to vidět, na to řezání, což je pravděpodobný, že to bude dělat, že neuvidíte na ten řez, tak bych spíš vzal nějakou slabou hadičku, takhle bych ji protah ramenem až dolů a udělal bych to na připojování třeba na kompresor. Tohle je šikovný, tenhle ten krk, že si ho k tomu takhle ohnete a ono vám to bude ofukovat. Mně spíš je divný, že to nemá odsávání třeba, že to vůbec nemá, ta pilka vůbec nemá připojení na odsávání. Ale ukážeme si to celý, až to bude složený. To jako nejvíc podivný a nevyřešený je tenhle ten prostor. Je, tady kouká větrání motoru, tady se otáčí ta hřídel toho motoru a tenhle ten prostor jako takovej, tak do něj vlastně padá hodně pilin. Tady z toho, já už tam mám plátek danej, jo, tak tady skrz ten červený plast, protože tahle pilka samozřejmě řeže směrem dolů, má nakloněný zuby, tak neže nejvíc pilin jde tady tím červeným, tady dovnitř do toho prostoru, který je zavřený. Ono na něj patří tadyhle ten plech, jo, také na tři šrouby. A tenhle ten zavřený prostor s tím větráním toho motoru je vlastně prostor, kam padá nejenom piliny, ale i drobný odřezky, ale ten prostor nejde odsávat. Proč tady není udělané odsávání, ty vole? Jako proč? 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 Proč tady v tom plechu? Mi stačilo i tady do toho blbýho plechu si to jako dodělat třeba, jo? Tady do toho plechu si přišroubovat nějakou přírubu se správným průměrem a ten prostor nějakým způsobem odsávat. Kdyby to bylo nějaký podložce, skrz kterou by šlo udělat díru a vytáhnout hadici, tak by bylo asi lepší ten prostor odsávat tady ze zdola nebo tady tou dírou. Jo, přece jenom je to blíž a hlavně piliny budou padat dolů, že jo? Takže třeba tady to odsávat, tady do tu díru si zacpat, aby tady nebylo zase tolik děr. A ano, šlo by to udělat, ale kdo se s tím chce dělat? Ty by to měl vyřešit výrobce tohle. Nevyřešil. Ha. No, tady si ještě ukážeme, jak je udělaný ten stolek. Tady na druhé straně, tam je jeden šroubek vlastně,
nějaká šestka, ten to tady drží a tady je druhý šroubek, šestka, která je tady přes pružinu a přes podložku. A tady je to velmi, ale velmi ledabile a ještě křivě přibodovaný, tomu se snad dá říkat ani přivařený. Je to dokonce tak blbě přivařený, že tady zatím je asi milimetrová mezera, jo, že to nedolejhá ani na ten stůl, tady je to to samý. Jo, tady jeden bod, tady druhý a tady třetí hned pod tím, který nevidíte. Jo, a to je asi všechno, ano, to je všechno. Takže příšerný, ale dovařit to nemůžete, protože kdybyste to chtěli dovařit, tak se vám to strašně zvohybá a to je nejspíš důvod, proč oni to vaří jenom takhle dabile. Navíc tenhle ten plech je celý měkký, takže se to bude kroutit, vohybat, jo. Prostě to nikdy to nebude držet jako pořádně a tady ten šroub ještě ani není utažený, takže ten já utahnu, aby se to aspoň takhle nekvedlo na tom šroubu, nebo ten šroub, aby se to kvedlo jenom na tom šroubu. Tady je samozřejmě nastavení huhlu, což je možné, ale pochopitelně se nemůžete držet tohodle, musíte si to zkontrolovat, pokud to chcete přes nějakým úhelníkem, úhloměrem nebo něčím takovým. Tady samozřejmě je dobrý, že si jde nastavit tu rafičku, abyste byli aspoň jako zhruba. A, no a to je vlastně všechno. No, já už jsem to zavřel, zaklopil. Tady ještě na to patří tadyhle ta blbina. No, tahle ta blbina, ta na to patří, ta na tom drží takhle vlastně, tady je přišroubovaná, jo, výhoda je, že se to dá takhle jako vyklopit, vlastně až někam takhle sem nahoru, ale na druhou stranu já moc nechápu, proč bych u takovýhle pilky měl mít takovýhle dekl, to je jako, že z toho, jako, že od toho budou lít iskry, nebo co, o piliny, jako o metr vejš mě do huby, nebo já nevím, prostě je to blbost za mě. Ale já to tam teď našroubu, aby se mi to nestratilo, kdybych náhodou se někdy zbláznil a tak. Dal jsem tam plátek, já jsem právě, když tady tu pilu kluci nějak přivezli, já jsem na to objednal plátky, ukážeme si je. Takže já jsem právě objednal různé. Různé, je to bohužel všechno od Gude. Jo, je to Gude. Já jsem to na internetu, ten výběr nebyl úplně moc velký. Tohle je úplně něco jiného a tady je to čím nižší číslo, tím větší zuby. Takže 10, 15, 20, aha, ještě 18, 20, 25, tohle to je 24. Takže ještě někde tady. Dílka, tady píšou dílka 130 mm. Tady píšou dílku 132 mm. 2 mm je vlastně, kdybych to řekl, ne, šířka ne, ale ten druhý rozměr, jakoby hloubka toho listu, nebo šířka toho listu, asi šířka, jo. Šířka toho listu jsou 2 mm, tyhle ty jsou trochu širší. Tady u toho asi nenajdu rozměr. 3 mm, jo. Takže tohle to má na šířku 2 mm, tohle 3 mm a tady je 0,04 mm. Něco ještě, nevím, co to je. No je to jedno. Prostě plátky jsou, já vám ukážu nejjemnější a ten nejhrubší, abyste měli představu. Takže desítku a tu pětadvacítku. Já tam teď mám danou, ani nevím jakou. No, asi dvacítku. Tak, to je rozdíl mezi desítkou a pětadvacítkou, když ta desítka má opravdu velký zuby. Na hrubší řezání. No, já tam teď mám teda dvacítku, takže si tady cvičně něco říznem a to bude konečník tohoto videa nejspíš. Ještě jsme zapomněli si tady něco přečíst, takže 120W motor, nastavení otáček 400 až 1600 otáček za minutu.
Tady je něco zase německy, S2 20 minut. Jakože to může asi běžet maximálně 20 minut, bych si tak tipnul. Protože po 20 minutách z toho nejspíš vlítnou vysoký plameny, asi jako na Silvestra, a celý to hrozně schoří. V 90 stupních se dá řezat max 50 mm. Takže 5 cm materiálu to uřízne, když je to na těch 90 stupňů nastavený, tedy normálně rovně. No a to už je snad všechno. Toto odsávání mě trošku jako překvapilo, protože prostor tady na to odsávání je, ale očividně se na to úplně vysrali, takže ono to má takovýhle gumový nožičky. Ježiš, to byl zvuk. Ono to má takovýhle gumový špunty. Jo, dva vepředu a jeden má být vzadu, ale vzadu ho bohužel nemám. Tam je to ztracený. Ten už byl bez toho. Jo, takhle na to jenom díra. Takže tam budu muset něco doplnit, protože jinak, když je to takhle natvrdo, tak to hrozně vibruje. Nebo ne hrozně, ale vibruje to víc, než by mělo. A teď už si konečně něco říznem. Tak ne, ještě jedna věc. Mně se líbí, že ten lupen vlastně, je to vlastně něco jako lupínková pilka, sem jde dát jak takhle, tak jde nasměrovat i takhle do strany, že můžete řezat třeba ze strany, jo, že tu pilu na stole budete mít třeba takhle a budete řezat tady z té strany, jo, protože takhle je tady jedno to uchycení a takhle z druhé strany hned je to druhý uchycení. Takže to jde nastavit, jde to otáčet po těch 90 stupních jakkoliv. To je pozitivní. Takže ten lupen si vlastně můžete dát i zubama tady z té strany a pak z jakýkoliv z těch dvou, což je pěkný. Teď už jenom to odsávání, tady ten vofuk nefunguje a vůbec. A tahle ta díra je hrozně velká, takže když budete řezat něco malinkého, tak vám to tam bude padat, jo? Tam se vám to šprajc nebo to rameno a něco se na tom zničí. Tohle to je fakt na hovno. To je, já nevím, je to prostě nějaký divný. Tady, když se bude řezat něco jako menšího, tak to tady chce tenhle ten plast vyndat a udělat si tady něco svýho. Z nějakého, aby to mělo minimální díru a ne takhle ty obrovský vrata, co tady jsou. Tak jo, hele, mám tady třeba teď na zkoušku, ježiš, to je zase bordel, sololit, jo, já tady mám právě z laserový gravírky takový zbytky, jo, takže zkusíme tou 20 sololit a pak vemu nějaký zbytky překlišky, co tady mám. Ukážu vám ty otáčky, jo, od nejnižších po nejvyšší, takže na těch 400 to vypadá takhle. Ještě jsem vám zapomněl ukázat jednu věc. Tady jsem dal samozřejmě ještě podložku. Tady je ta gumová podložka. A na to jsem musel dát ocelovou podložku, jo? Protože samozřejmě, jak se to takhle utahuje, tak samozřejmě tu gumovou podložku to ničilo. Takže tady původně něco muselo být takhle kovovýho. Je to má M8, takže takhle se to utahuje. A ještě se to dolaďuje, to utažený, tím, že se tohle to otáčí. Jo? Ne, tam je M8 šroub, takže podle dílky vlastně toho listu si to doštroubujete tak, aby to bylo, abyste to jako rozumně utahli, a takhle se zmáčkne vlastně ta pružina vevnitř, jak se to utahne. Tak už jedem konečně, 400, jo? Tak budu pomalu zvyšovat. Teď jsme tak asi na půlce. Tři čtvrtě. Celá. Ono, kdyby tady nechrastily ty plasty, jo, na ten dekl na tom, tak je to fakt tichý, ta mašina, jo. Ale když to pustím, tak je to utrpení, jo. Ale takhle je to super. Tak, vypneme. A ještě, já jsem z toho vyndal tu gumu taky. Tady z toho ramene. Tam vlastně sundáte tady na ty dva šroubky, tady ten krk, a tohle to pod tím bylo zmáčknutý, jo, takže tam není žádný ventilek, vůbec nic tam není, jo, ten husí krk je normálně prázdnej, v tom taky nic není, takže ono to teda vlastně nefouká, to ono to dejchá, že jo, ono to nasaje, vyfoukne, všechno tím husím krkem, takže nevím, no, je to prostě na vyhození. A potom někdy třeba se můžeme snažit, když to budeme nějak používat, že tam natáhneme hadičku od kompresoru. Jdem tady něco přeříznout. Zatím sololit. Dáme si to tak, já to dám tak na půlku otáček. Ano, to má pozvolný rozběh, je to poměrně příjemný.
tohle na něj příjemný. Tak a dál, co tady máme? Máme tady 4 mm preglejku, jo. Takže zkusíme, já jsem chtěl říct, tohle není úplně nadělání rovných řezů, jo. Tohle to je prostě nadělání zatáček, na rovných řezy jsou jiný mašiny. Takže si tady z toho kusu řízneme. Pusně ven. Tak. A tam schválně naplno, jo. Vylámeme. Tak musí se to fakt jako velkou silou držet dolů. Jinak vám to ta pila chytne a začne tady s váma takhle šukat. Takže, ale jo, jako funguje to, no. Jo, funguje to. Já jsem hledal, nenašel jsem, oni by do toho ještě měli existovat jako lupínky takovýho jakoby trojúhelníkovýho tvaru trochu. Co jsou takhle širší, aby se dali dělat větší zatáčky, ale já jsem tyhle ty plátky nikde nesehnal, nevím jestli to je, kdysi jsem o tom slyšel, protože něco podobného existuje do přímočarky, takový trošku trojúhelníkový právě plátky, aby to řezalo širší pruh a zároveň jsou krátký, takže s tím můžete dělat jako hodně ostrý zatáčky. Něco podobného by mělo fungovat tady, ale nebo by mělo být i pro tuhle pilu, ale myslím, že jsem to nenašel, když jsem to někdy loni, nebo když jsem to hledal ty plátky do toho, ale řeže to. Ono se to ani nějak nespomaluje, ten motor má poměrně velkou sílu na to, že to má pár watů, ale tam, jak to točí přes tu malou páku jenom, tak to prostě nemá problém, takže já si myslím, že s těma 5 cm na prořezu, já to tady nemám na čem vyzkoušet, jo, ale myslím si, že na těma 5 cm na prořezu by to nemělo problém. Jo, našel jsem tady zbytek, hele, takhle to má 5,5 cm, takhle to má 3,5 cm, jo. Myslíte, že těch 5,5 by to dalo? Každopádně jste určitě viděli, jak řežete slabý materiál, jak se vám to furt tady takhle o tyhle ty velké obrovské díry se vám to zasekává. Navíc tady je taky hrbol nahoře. Ten plast je prostě nižší, než je výlisek v tom plechu. Takže je to fakt jako na hovno. Když budete řezat velký kusy, tak je vám to jedno. Když budete řezat takhle placatý a malý kousky, tak tenhle ten střed si chce udělat vlastní. Tenhle ten prostě nefunguje. To je prostě permanentně jste tady zaseknutý, furt to musíte přizvedávat. Pak je to na hovno. Ale zkusíme říznout těch 5. Jo, takhle nějak třeba. Uvidíme. Dám to na max. No, asi to nebudu víc trápit, ono je to za trest. Ono, jak to řeže hodně velkou vejšku, tak ten plátek se fakt hodně prohybá. Na tyhle ty větší kusy to chce vzít už, ale plátek s většíma zubama, tak si ho tam zkusíme dát. Tak vytáhnul jsem nejtěžší kalibr, to je ta 10.
Tak, no, jdem do nich, vole. Bude zas bolet. Tak, viděli jste, že na výšku jsem to vzdal, ale upřímně, tahle ta pilka je prostě na plochý materiál, jo? A myslím, že bychom vymysleli minimálně 10 způsobů, jak to uříznout pohodlněji, než na téhle pilce, takhle tlustý materiál. Takže to, že je prořez 50 mm, je hezký, ale v praxi vidíte, že pořádně nefunguje ani 35. A to není asi problém jakoby kvality té pilky. To je prostě konstrukční problém, nebo konstrukční věc týhle pilky. Prostě tyhle pilky jsou na plochý materiály, jako jsou pár milimetrů překližky a jiných podobných plochých materiálů, na to je to dělaný. Kupovali si to modeláři, řezali na tom balzu a nevím co všechno. To překvapivě nezahřal, nebo už to vychladlo. Takže na drobounký věci, super, na cokoliv většího existují lepší způsoby, jak něco strašně přeříznout. Jo, viděli jste, že tady v tom to jelo celkem pěkně a já na to nějak extra netlačil, navíc jsme tam měli jemný zoubek. Na to to bude fungovat, ale musíte to držet jako hovado, jinak vám to nafackuje a vysouloží vám to v obě ruce. Ano, ano, toto už je další konečník z řady konečníků na tomto konečníkovém kanále. Prostě konečník videa, no. A já zase jako vždycky začnu somrovat. Vy, kdo ještě nemáte odběr, klikněte na ten odběr. Je to zadarmo, vám to neublíží a nám to pomůže. Jo? No. A vy se pak můžete koukat dál na tyhle videa. No a ty, nebo spíš ti nejkulemajícnější, ti mohou postoupit ještě o něco hlouběji. A můžou podpořit tento kanál formou členství. To je zase to druhé tlačítko pod videem. Připojit se, tam se můžeme intimně spojit na dálku. Tam si počtete, vyberete, je to hotový. A teď se dostáváme zase k tomu nejdůležitějšímu, a to k poděkování již nynějším členům, kteří, teď to přijde, kteří tento kanál drží nad vodou svými mocnými údy. Tak jo, tak zase někdy pa. Ty krávo. Co s tou skurvenou pilkou budu dělat, vole? To zabírá na stole strašně místa. Hodím to do stodoly. Ty vole, já to hodím do stodoly. Někam na kupu všech toho nářadí, co nepoužívám. Hromada veliká. Normálně tam to bude na vrchu. Ta krásná pilka Parkside, kterou vůbec nepotřebuju, ale bude tam na té hromadě. Kolik je? 8:45 do domu, ty vole.